Vítám vás u další části ze hry Tomb Raider. V minulém díle jsme sebrali samopal a v dalším minulém pistolku. Tady jsme skončili, vím, že jsem byl tam na hově, ale když jsem si to načetl, tak jsem byl tady. Ne, tady, ale nevím, co se mi tam podělalo, takže jsem musel všechno celý od začátku. A můžete si všimnout, že budu mít míň vylepšený věci a budu mít jiný dovednosti a budu mít míň součástek, to doufám neva. Takže můžeme pokračovat. Tady minule přece zpamatuju, že tady jel, takže já vím, že to pojede, takže se mnou připravím luk. Tvoje chudák. Hej, tady je vás docela hodně. Celá hodně. No fakt hodně, dobré, jdeme na pokoji. Dobrý, je ti. Ne, tamhle. Chudáku. No máš, dobrý život. Sakra, se do nich netrefím. Nebehlo, protože už to 12 šípů. Tak, dobrý, doufám, že už to je všechno. Mám dovednost, že můžu vydržet déle v boji, takže... Tady tady už někdo? Ne? Takhle vypadá naše pistolka. Takhle náš samopal. Hej, vyzkoušíme ho, tady někdo bude. Jo, vyzkoušíme ho prostě. Ne, ni... Co? Ježiš, normální člověk, no bože. A sakra, nějaký bosák to vypadá. Se štítem, to je jasný, že si bereme tohle, ne? Oh my god. Oh. Pojď sem, ne? Pojď sem. Ne, protože... Ne, to jsem měl šanci. Já ho zabiju! Tak, šššš. Ticho, lidi, ticho. Teda, ne. Myslím, tohle nechci. Tak, počkej. Luk. Dobré. Všechno je teďka v poho. Doufám, že se mi to zase nedaště na začátku nestane i až budu natáčet příště. Co takhle? Jo. Pane, tady to vypadá, tady to asi budeme muset hodně hledat, ne? No tady ještě něco, ne? Se mi asi zdálo. Dobrý, tak nic, tady to budeme muset celý prohledat, protože abychom tady něco nevynechali. Ježiši, tady to pokračuje tady, že jo, to je tady navázaný. To natáčím hned po čtvrtí, protože zde mám ingred, takže... Mám ještě tu rýmu. Ale tady jsou už součástky. Jo, počkám, ještě tady otevřu. Ne, to nepovede sem. Povede někam jinam, tak moment, to hned jdu otevřít. Takže otevíráme. Tak, kde to jsme? Ne, to nechci, tady něco je. Tak se to podíváme. Když si takhle prohlídnete, protože někdy, když tam bude něco divného, tak ona o tom vekne a dostanete zkušenosti. Tak, pak je to prostě co už. Ne, to je nechci oheň. Dobře, tady už čuji stříleli. Tak jo, takže jdeme sem. Jdeme tady nahoru. Už si myslím, že tam někdo žije. Takže nic. Oh. To je nějaký velký, ne? Počkej, tábor. Žánáta a tady to. Já už jsem si tady i vylepšoval luk, pistoli ještě ne, takže... Ne, počkej, tady už mám všechno. Jo. Takže pistol. Co jsme si v minulém díle vylepšovali? Nemůžu. Ne. Jo. A ještě něco. Ale tady to a... Takže buď tady ty dvě. Tak počkat. Tady, no. Tak, tady to. Dobré.
Dobrý. Tak a kudy teď? Nevím, jestli mám jít potom provaze nahoru, to asi nebude, to asi budu muset sem, ne? Jo. Všichni jsme na stejném místě náhodou. Jo, a proč jsem si nevšiml tady těch součástek, nebo se tady najednou rozpavlil? Divná. Tak, si jeme, mama. A proč oni spadnou dolů? Divná. To shift. Tak. Takže asi budeme muset potom provázet. Moment! Já mám vlastně, aha. Já vím, že už nemusím mačkat to, stačí to jenom takhle to. Takže tam. A nějak důle nemůžeme. Takže musíme takhle. Jo, aha, dobrý. Tak jdeme. Doufám, že by mi místo na disku. Tak. A tady žebřík. Jdeme na to. Jdeme, běž. Doufám, že to s náma nějak nespadne, to by bylo blbý. Vypadá to docela to vypadá staze. Já slyším ty zvuky teda. Lidi, jestli se mi vypne natáčení, tak se omlouvám, že neřeknu konec, ale řeknu to, dejte mi like, já to řeknu teď. A vždycky, když se mi třeba vypne natáčení, tak prostě... Prostě to už budete vědět. Takže za tohle video můžete dát like, odběr, koment, potěšte mě s tím. Takhle konec videa ještě není, to už jsem vám řekl, tak jdeme dál. Jú, to je hezky. Je, brány! Stojte, já si vás ulovím, mám svůj luk, víte? Jestli chcete se stvrdit samopalem, tak mě můžu, jo, ale... To je dobrý tohle, to je něco, to je dobrodružství. Mára dobrodruž. To je vejška. Ach jo, vylezli byste sem? Napište mi do komentářů, jestli byste sem vylezli. A napište mi tam ještě k tomu. Dejte tam tečku a pak napište Lara je... ne, Lara je kočka. Že ona se mi fakt líbí. Musím vidět, je hezká. Ten obličej se mi fakt líbí prostě. Se na ten obličej vždycky mi to... Díkám jinam, prostě musím koukat prostě. Takhle. Já se bojím, že někam spadneme prostě. Samozřejmě, já se koukám na moje FPS, vy je tam určitě nevidíte. Vždycky jednete, jak to bude žlutý. Poznám, že nenatáčím, ale to vypnu. A bych zase hrál dál jako v tom Sniper Elitku. Elit, ne dva. Tak pojďme, co tady budeme dělat? Alexi? Laru. I'm at the panel. Jo. Okay. The tower should boost the signal from the transmitter. A ty nespadne. A počkej, teďka budu vědět něco hackovat nebo co? Máme být na nouzový signál. Ano, to bude docela těžký, ne? We got everything crossed for you down here, LC. Thank you. Díky. Oh, díky. Počkej, jak se to dělá? Vláč, pohybe vlevo či vpravo. Jo, takhle. Aha, my to musíme tady nějak... Naladit. Jo, tak. Počkej, tady něco bylo, ne? Ne? Dobrý, tak půjdeme zpátky. Ano, jo. Ne. Přesně. Já to nechápu. Jo. Mayday! Mayday! This is Lara Croft of the Endurance. We are stranded on an island in the Dragon's Triangle. We need help and medical supply. Máme skočit? Oh no. Tak to bude něco. Užijte si tuto jízdu, lidi. Tak. Dobrý, ještě se bude páčit jízdu. Plop. That's one way to get down. Wow.
Oh, to práce drsně. Tak, to je prohrává. Ale tak tady určitě nic nebude. Ježiši, dobrý den. Je, dobrý den taky, tak se máte dobře, co? Pane, kde jste? Co to je? Myslím to, aha. Na co ale? O, že bychom se to nějak vylepšili, nebo co? Je takhle, jak vysadlo. No tak to jo, ale máme to, nemusíme, nemůžeme si to říct, nemůžeme. Vždycky E pochodit zapálíš, takže my máme fesadlo, že jo? Tak to je hodně dobré, ale to je hodně dobrá hra a dobré je to, co máme. Tak počkej, já to nechci. Nebo jo, nebo jo, nebo je. Jo, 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 ber to, udělej. To je jedno. Tak, nec. Tak, tady to je. Tady s tím něco uděláme. Jo, co to jako je? A špína. On to chce zapát. Ne? Špína? Asi jo. Co to je jako? Já, my to máme nějak zapálit nebo co? Dneska to musí pozorovnit tomu. Pane bože, to byla rána. Jo, tady jsme, tady jsem, tady, vidíte, vidím prostě, já jsem tady. Oh my god, japonský. Ty vole. Tak tohle, ale neleď to na nás, doufám teda. Tak dobrý masakr to asi bude. Jo, ty to zaraba, to je skvělé, že? Ještě, jdeme, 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 jdeme. Ty, co máme vyhýbat čemu jako? LP! Oh no! Ty bohu. To se, ne, já jsem vlastně umřel. Ne, neumřel, dobře. Ne, vyhýbat, vyhýbat, vyhýbat. Ne, já jsem blbeč. Já jsem blbeč. To bylo jak lehký, že jo, já. Ty to umřu. Fakt, jako, to je dneska. To jsou dneska Larry. Dobrý, tak to ještě jednou dáme. Jest. Jest, mám tíčko. Jo, pedály. Ne, aha. Tak, jaká bude vyhýbačka. Ne, au, to bolí, vše bolí tady, bolí. Vše bolí. Au. Ne, tady je. Ne, ty bohu, Laro. Go, ale. Oh! Ne, tady. Tak, dobrý, to je akce. Jo, další zkušenosti. Zkušenosti se skákáním. Ale dobrý, že máme aspoň to. Ode včera, ha, dobrý. Pomoc, pomoc! Ne, počkej, já ti chci pomoct! Jo, tak vůbec, takže k němu tamhle. Takže, jestli se mi video ukončí, jo, takže se omlouvám. Prostě to, uvěřte, no tak, vyp, tak. Tak, skok! Fuck. Jak bylo slyšet, jak si zlomily ty nohy? A teď už nebude nikdy existovat. Ale když nemůže být takhle, tak kam teda? Ne. Tak kurva. Kurva lidi. A pište mi komentář. A rychle, že by to štve. Tudy? Nevěřím. No jasně, že ne. Tak teda kudy? Hopej se na konci. No tak vždyť mi to předtím neukázalo. Jako na hrazdě. Co tady do? Laro, Laro, pane bože, dělej, běž. Tak dobrý, skok, sem. Nahoru, nahoru. Oh my god, já nevím vůbec, kolik mám jít. Kudy mám jít? Kudy? Kudy, nahoru.
Doufám, že se mi nevypne natáčení. Lara natáčí. Prosím, udělám skok. Jo, to děli udělat dobrý. Ježiši. Dobrý. Zase, to byla akce. A z tohle video budu víc 17 minut, protože... Tady je... Oh. Aha! Aha! Jsem si říkal, proč to tady takhle dupe. Dobré, tak na sklenanou. Ne jako vám, jenom jako jemu jsem říkal na sklenanou. Jste si nemysleli. Aha, on se to má držet, ne mačkat. Tak to jo. O, držet. Jo, držet, dobrý. Tak nebe. Takže máme jít... Díkám? Ale počkej, tebe ještě prohledat, nebo kdo to je? To je jedno, prostě nemá. Tebe nic. Jo, dobrý tábor. Jo, dovednost. Dobrý. Jsem si vylepšil tady, takže... Jo, dobré, no, nevím, prostě já nebudu s tím brát, prostě. Počkej, ještě na pistolu, na pistolku nemůžeme, co? Ne, nemůžeme. Dobré, jdeme pryč. A bude určitě, jo, hele. This storm, it came out of nowhere. These clouds, they just surrounded the lidi, jestli se vám video líbilo, nezapomeňte mi dát like, odběr, koment a až dopovídáme, tak to ukončíme, takže zatím nashledanou. Alright. On my way. Ciao.